Tak to spíš do výšky dožu trošku.
ještě, proč tam dalo to? Já můžu ještě kluku. Jo, ještě může. Já už jsem viděl, že se to opadá, že? Aha, já hraje to ještě od 30 metrů vejště. Čemu? Má na to, že jste měli odtačit, ale hra vám přijímá. Radíme, vole, já vím, ale... Yeah.
Kolko tam lidů? Já jsem pěl na půle. Já si myslím, že to vydrží.